bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin esna kantu bat abestu genion ze aska utxari takoiz batez el puertoko gartzelan esnatu ginen maite genituen gauzengatik erori ginen preso baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Pátého ledna. Pražské jaro. Česky Pražské jaro. Období mezi 5. lednem a 21. srpnem roku 1968. Pokus o reformu totalitní a byrokratické strany socialistického zřízení. 200 000 vojáků a 2000 tanků státu Varšavské smlouvy vstoupilo do Československa, aby zabránili této změně. 19. ledna. Déšť. Občas prší. Vznikají ostrovy za deště. 19. ledna. Co je ostrov? Ostrov je místo, které nepotřebuje hranice, protože je definován sám o sobě. 24. ledna. Představivost. Bibliomantie. Virgilio Piñero. To, co neexistuje v realitě, nechť existuje alespoň v naší představivosti. 7. února. Stává se. Všem se nám to stává, že do určitého momentu žijeme v budoucnosti a náhle od toho momentu, bez povšimnutí jak, začneme žít v budoucnosti. 11. února. Lidé a masky. Když jsem byl dítě, karnevaly byly zakázány. Důvod byl zcela jasný. Říkalo se, že lidé vyrážejí do ulic převlečení za strašidla, aby je nikto nepoznal a mohli dělat hlouposti a nestoudnosti. Možná to, co se ve skutečnosti na karnevalech děje, je přesným opakem. Lidé si své převleky svlékají. 10. března. Vězení. Jelikož se staví čím dál větší a spolehlivější věznice, nemůžeme očekávat mnoho svobody. Z pokrokového úhlu pohledu se to jeví jako černý humor. Myslíme si, že my jsme svobodní a že někteří vězni jsou stále vězni. Snad by bylo přesnější říct, že někteří vězni jsou uvěznění a my jsme stále volní. 11. března. Naslouchání. Stlumte rádio, prosím. Neslyším přes něj krajinu. 26. března. Teorie reality. Pokud máme teorii, která neodpovídá tomu, co se děje, je třeba zkontrolovat informace, myšlenky a návrhy. Realita je daná a teorii reality je třeba neustále doplňovat. Logika znalostí udává dobré a špatné způsoby, jak vidět a chápat. 2. dubna. Politika smíchu. Některé společnosti jsou vážné. Ve formální konverzaci se nesmějí. My Baskové takový poměrně jsme. Jiní se smějí častěji, například Kubánci. Přinejmenším takový je stereotyp. 3. dubna. Šít. Bibliomantie.
Stephen Hawking napsal, že život bez smíchu by byl tragický. 10. dubna. Kufr. Jako malý jsem opustil svůj domov moc brzy. Mám v pokoji kufr, připravený k odchodu. Kdykoliv, kamkoliv. Můj domov není nikde. Nachází se kdekoliv. 24. dubna. Nerovnováha. Politická nerovnováha se urovná s populační rovnováhou. 3 policisté na jednoho revolucionáře. 3. května. Bez násilí. Kdysi se říkalo, že bez násilí bude možné vše, a s násilím zase nemožné. Bez násilí zůstane pouze monopol násilí a nebude možné provést žádnou politickou změnu. Protože bez násilí je možné všechno. Tuto lež nyní sotva uslyšíme. 3. května. Kdy se nechá zbraň? Zbraně se odkládají až poté, kdy se již prolilo příliš mnoho krve a kdy už se tato krev nemůže vrátit do míst, odkud se rozlila. A to až tehdy, kdy je vidět, že i kdyby byla prolévána dál, nebylo by jí dost. 3. května. Nevýhody a výhody. Sun Tzu napsal, ten, kto nerozumí, jaké nevýhody má použití zbraní, nepochopí ani jejich výhody. 5. května. Které slovo můžeš vyjmout? José Martí napsal, že podstatou psaní je umět shrnout, protože mnohomluvnost stěžuje komunikaci. Robert Browning vyjádřil tutéž myšlenku ještě stručněji. Méně je více. Immanuel Berriatua nás přiměl napsat text a zeptal se, které slovo byste vyjmuli? Které další byste odstranili? Co lze ještě vynechat? Říkával, že odstraněním slov text vzkvétá. Uměním psaní je shrnutí. I když intuice samotná je komplikovaná. 8. května. Stvoření bibliomantie. Stephen Hawking řekl, pokud existuje něco místo ničeho, bylo to stvořeno přírodou. Proto existuje vesmír, proto existujeme my. Není třeba nazývat to Bohem. 15. května. Literatura. Literatura je způsob, jak přenést naše obavy do myslí jiných osob. 24. května. Kladivo, něžnost a paradox. Řeknou, že toto není poezie, ale já jim řeknu, že poezie je kladivo. Gabriel Aresty. Řeknou, že toto není poezie, ale já jim řeknu, že poezie je něžnost. Lucien Echezarreta. Řeknou, že toto není poezie, ale já jim řeknu, že poezie je paradoxní. Gabriel Aresty. Maite genituen gauzengatik erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso.